co to tady děláte? Zavolám na vás policajty. No, zavolej na mě Majka Pána, ty vole. Slyšet ty moje keci přibudí. Ale říkám, že to je země vlhký jako svině. To je tak mokrý. Ne, neboj to, neboj to. Jo. Takže do toho napíšu co? SS tým. Napíšu do toho, ty zmrde. Říkej mi, že ne. Tak už to tam napíš. Co tam mám napsat? Ježíš, datum. Okay, já nevím, kolik to je. 12.12. Chceš to podržet? Chci to podržet. Dělej, prosím tě. Podrž mi to. Chtěl bych, no ale ne od tebe. No to... No 11. 12.12. Takže 11. Je mejt. Větší už než já, litosa. Já ale neumím psát malý, co tam mám napsat? Na kolik to potřebuješ stránek toho logbooku? Co tam mám napsat? Tak to jsme vajzlou, tak to tam ještě musíme napsat údržbu majiteli, aby vyměnil logbook, že jsme popsali všechny stránky. To mi... On to nepřečte, ale... To ne, no. Si budem myslet, že to psal nějaký mental. No, to. Pravděpodobně. Říká, no. Zase mi ty mentálové popsali ty logbook. Teda ty postižení spoluobčané. Tak mi dej to víčko asi, ne? Jo, promiň. Přesný tohle, to opravdu, to je spolupráce. Člověk, když něco chce, si to musí prostě udělat sám. Tady je důvod toho, proč Hitler nevyhrával. Ještě chrápal, když je důležitý. Já taky chrápu. No ty chrápeš pořád. Ale to je na hovno, bydlet v takovýmhle baráku, on tam musí hrozně foukat. Tak dobrý. Tak jdem. No, teď už definitivně. Ty vole, já už chodím jak starý děde. To je celý plesnivý, tady asi dlouho nikdo nebude. C rovná se 2, nějaký kód tady. Na detail. Hmm, takže, prosím tě, jak to? Vyfuj to, nemám to žádnou tušku, já taky nemám tušku. Danke. Bitte. Můžem. Hned. Ale na nákup můžem taky. Máme košík, ty můžem do jakýhokoliv obchodu. Máme košíček.